festivalu Banjo Jamboree. Tento nejstarší evropský bluegrassový festival patří neodmyslitelně k čáslavskému létu. Tak pojďte a poslechneme si více. Jsme poctění tím, že můžeme organizovat nejstarší evropský bluegrassový festival v Evropě. Taková výkladní skříň toho, co se v tomhletom hudebním žánru děje v České republice, a snažíme se trošku i to zahraničí sem dostat. Jakoby hlavní věc je těch 25 kapel zhruba, který sem přijedou a hrajou každá 3/4 hodiny. Bluegrass je muzika, která vznikla ve Spojených státech. Vznikla někdy v polovině 40. let. I ten bluegrass jako jakákoliv jiná muzika se vyvíjí. My jsme jako v mnoha jiných ohledech i v bluegrassu asi tak 15 až 20 let za těmi Spojenými státy, takže i tam dneska bluegrass vypadá trošku jinak než u nás tady. Na počet obyvatel v České republice jsme asi nejbluegrassovější zemí vůbec po Spojených státech. Je tady nejvíc muzikantů, které se věnují jak tomu žánru, tak jednotlivým nástrojům. Blízkost koupaliště samozřejmě vybízí k tomu, aby sem jezdili celý rodiny s dětma, takže máme tady i pohádku pro děti, máme tady malování na obličej pro děti, proběhne i valná hromada bluegrassové asociace a potom proběhnou takové speciální věci, takzvané dílny. Ty dílny, no, pořádá to Ondra Kozák a na všechny ty nástroje si pozval nějaký muzikanty. Na kontrabasa na dobro se neučilo, ale učilo se na, nebo učilo, tohle není jako za hodinu nikoho nic nenaučíte, je to spíš takové povídání. A dneska to bylo o kytaře, o mandolíně, o banjo a o houslích. Ten festival byl původně v Kopidlně, tam jsem byl v 99. a doufám, že to ještě chvíličku vydrží, protože tohle považuji za nejlepší festival v České republice právě. Tohle je takový národní svátek bluegrassu. Na festival pravidelně jezdí kolem 500 návštěvníků. Naprostá většina z Čáslavy není. Je to naprosto specifický druh lidí, který přijedou právě na ten bluegrass. Přijel jsem sem, protože Banjo Jamboree už dlouhá léta je vlastně určitým způsobem srdeční záležitostí pro každého muzikanta, který se nějak zabývá bluegrassem. Strašně se nám tady líbí, nádherný areál, krásné počasí, nádherné vyšlo, úžasné kapely, úžasná muzika, takže krásný víkend tady máme. Já jsem hrozně rád, že Honza Hejčl, což je obyvatel Čáslavy, jinak my jsme z celé republiky, kde všude možně, takže si to vzal za svý a pomáhá nám se sháněním sponzorů. A kromě toho, že nám město vychází velmi vstříc, jsem rád, že v posledních letech se daří spolupracovat s americkou ambasádou, která nám taky finančně pomáhá. Což, jak jsem včera vysvětloval, zástupci americké ambasády, se mně zdá jedině správně, když už tady 40 let se někdo snaží propagovat americkou muziku, tak jsem rád, že se letos koná festival pod záštitou americké ambasády a rádi jsme vyvěsili americkou vlajku na pódiu hned vedle České. Zdá se, že divákům se to líbí a pokud bude pokračovat spolupráce s městem, tak doufám, že se dočkáme i 50. ročníku.